Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další že gameplay The Rim World a jo, jde to docela dobře. Krom toho, že ten chudák nemá ruku. Ok, ale to se stává. To se stává, já věřím, že máš špatnou náladu, nemáš ruku. A jo, teď na tom docela špatně. Ok, teď se bojím o tom, že umře. Extrémní infekce v levý noze. A nemá ruku. Jo, opravdu myslím, že zemře. A to by bylo docela škoda, protože tahle ten týpek, ten bude docela užitečný. Ale pravděpodobně zemře. Já se jen tak podívám, proč o to přišel. Nikdo tady nenapíše, kdo. Výborně. Hoří. Ano lidi, inteligentní jste, uhasili jste oheň. To jste šikovní, to se vám v minulosti moc nedařilo zrovna, ale dneska výjimečně. Tam to podařilo, kot ještě žije. 92% imunity. Uvidíme, jestli to stihne nebo ne. Bojím se, že nestihne, ale uvidíme. Uvidíme. 6. Tak 27. Nebyly tady náhodou nějaký další solární panely? Myslím, že byly. A jak si už nejsou, evidentně nám bouchly nějakým záhadným způsobem. Dobře, budeme se úplně o ně starat. Výborně, stihlo to. Pravděpodobně nezemře, když... No uvidíme, uvidíme. Myslím možná, že víc lidí bude muset vařit. Jo. A na trošku vyšší prioritě. Měl skill 8, rosa vařit. Vyšší priorita, máme málo jídla. Okamžitě. Nějak se vystřelíte, někdo bude tam. Výborně. No tak se to dělá, tak se krásně spolupracuje. Kdybyste dali nějaký šikovný. Výborně, kot se vrací do služby, krom toho, že nemá ruku. Dáme se jako to ovlivní. Ovlivní ho to tak, že nemá ruku. V podstatě skoro v ničem. Akorát mu ho prostě bude trošku hůř. To dokážu pochopit s tím, že nemá ruku. Ok, kdyby se tohleto třeba jako někdo dokončili tu místnost, ne, to by bylo moc obtížné, co? Já máš u sebe zbraň? Kot. To je týpek, který tady nevidím. A protože tady. Jo, má u sebe svoji zbraň. Výborně. Výborně. Ideální, naprosto ideální. A ty uklízíš se, bys měl si uklízet trošku jiný oblasti než tohle zrovna, ale může být, že vůbec něco děláš, co? Výborně, výborně, jen do toho. Tady šelva, ubít někdo tu šelvu, prosím vás. Tady jsou další tyhle potvory a tyhle potvory, ubíte je, potřebujeme trošku jídla. Ano, chudák náš jeden pes. No co, tak jdeme i toho psa. Ještě nám zbyl pompom, který budeme muset nosit za chvilku, což se bude určitě velmi hodit. Velmi hodit. Mimochodem, lidi, hoří. Já to říkám jen tak mimochodem. A Zejku, ty sice lovíš, ale odneseš to zlato, jo? A zabiješ tu veverku. Výborně. To zlato se bude hodit, můžeme ho prodat. Vypadá to zlato by se hodilo na mnohé jiné věci, ale... V současné době potřebujeme hlavně peníze. A maso. Zeik, Leslie, Rosa, odnese to maso, prosím vás. Jo, tu loď tady necháme, už tady 43 dní. Nehodlám s ní nic dělat, protože typu, že bychom všichni přitom zemřeli. Je stále málo. Kot, odnes to maso. Jen do toho, máme toho masa hodně, to se bude hodit. Jídla máme 4. Nic moc, ale pracujeme na tom postupně. Koukám, že O'Neill má jaksi moc starostí, než aby se staral o oblečení. Moment, to by jsem nenastavil tohleto. Tak asi měl teoreticky udělat. Opravdu někdo má malárii? Kot. Výborně, kot, kde pak seš? Tady, máš malárii. Jen abys o tom věděl, že máš malárii, jo? Vždy to, běž se musíme vyspat tady do té postele, máš malárii, tady nám hoří opět. Říkám ti, mít malárii není dobrý úplně, ale no co, myslím, že tady trošku naši domovskou oblast rozšíříme, aby třeba naši kolonisti byli tak inteligentní, že by si ten oheň uhasit, že ano. No prosím, jak to jde?
Jak jste inteligentní, že umíte hasit oheň. To vám ještě nedávno nešlo úplně. Jak vás tedy najednou víc, tak vám to najednou jde? Šikulkové. Opravdu šikulkové. To se musí nechat. Na této králíka. Aha, naše turety jsou stále zapnuté. Z nějakého důvodu zapte želvu. Já mě jsem učila se řvali, abych to udělal s těma turetama už dlouhou dobu. Ale zapomněl jsem na to. Zapomněl jsem na to. Tak tady do toho dauče kopat nechceme. I když... Máme to sranda, no pravděpodobně se tady v tomhle tom skrývá něco, co úplně jako nechceme zjistit, co to je. Ale víte co, počkáme, až kot nebude mít maláry, jak bude připraven, a zkusíme se toho podívat. No, tak je dost možné, že tam bude třeba... Oh, můj... Bože, ty jsi taky inteligent. No, je taky možné, že tam nebude vůbec nic, tak je možné, že tam bude něco, co nás jaksi nepříjemně překvapí, něco, co nás všechny zabije, a nebo, tam můžou být schovaní kolonisti v takových věcech, které je tam držej, a my je můžeme zachránit a mohli by se k nám přidat. Což by teoreticky nebylo úplně to nejhorší, co by se mohlo stát. Já myslím, že to zkusíme, je to hodně riskantní. Možná, že všichni zemřeme, ale to, ta možnost tady je vždycky. Obzvlášť, když má Zeik samopal. A střílí do želvy. A víš ti co, Zejku, teď mě docela naštval. Pojď, víš co zkusíš, pojď. Pojď se tam podívat. Teď to bez randa. Máme autosave udělaný akorát. Přímo na čas. O můj bože. Tohleto, jestli se pěkné, ovšem tohleto, to pěkné není. Víš ti co? Pojď sem. Víš ti co? Řekl bych, že jsme všichni mrtví, ale zkusíme to, zkusíme s tím něco udělat, protože kdyby náhodou se nám podařilo tohleto přežít, tak jsme, tak můžeme získat nějaké kolonisty, i když pravděpodobně všichni zemřeme, ale já jsem to prostě evidentně zkusit musel. Rosa, připravit se zbraní sem, jsi připravený, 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 nepřipravený, a ty jsi byl nepřipravený z určitého důvodu. Prosím, Zejku, přeží. A teď pojď sem. Oni tady jako zůstanou? Já jsem si říkal, že takový štěstí nemáme. Jo, tyhle ty věci, co jsou tady, ty jsou pěkný svině. A to doslova. Řekl bych, že brzo zemřeme, protože jo, tohle to není příjemný. Opravdu není příjemný. Bylo by dobrý, kdyby třeba šli do tohohle týpka. Mně vůbec nevadilo. Zej, to je všechno v pořádku. Víte co? Vy tady vlastně vůbec nic neuděláte. Takže běžte dělat, co potřebujete. Jediní, kdo tady něco udělá, tak jsou lidi, kteří mají nějakou zbraň. A rozhodně, co můžu říct, takže nechci, aby tady s náma chodilo nějaký zvíře. Tohle bude dost nebezpečný tak. Kde pak jsou? To je, jako pro... to je více než tyhle ty lidi. Ne, vlastně ne tady. Nebo jo? Nejsem si jistý. Je to prostě velmi, velmi nepříjemná situace. Jo, je to tady. Je tady nepříjemná situace. Okej, Zejk to schytal. Víte co? Stáhneme se zpět. Kombo to není dobrý nápad úplně. Já jenom tě upozorňuji, že to je hodně, hodně, hodně špatný nápad. Tohle, co tady děláš. Ne, to nedělej. Jenom jsem tě upozornil, že to je hodně špatný nápad. Jako kdybych ti to neříkal, co? Chci také rozestavět. A ty pojď sem. Jako, já jsem... Jako kdybych ti to neříkal, co? Ty střílíš? Nestřílíš, dobře. Jako kdybych ti to neříkal. Ale ty ne. Ty jsi mě prostě musel neposlouchat. Jo, ztráta mě nějak extra nemrzí, ale... Ops. Zpět. No, pojď si pro nás. Pojď si pro nás.
Au. Jak to schytal. Výborně, nemá nohu. Jo, a víte co, použijeme tady ten náš úžasný autosave, což bude pravděpodobně tenhle. A nebudem to otvírat, ano? Nebudem to, pojďte to neotvírat, chvilku ještě. Já jsem jako říkal, že to pravděpodobně nastane to, že to budeme litovat, že jsme to otevřeli. Ale, já, nebudem to dělat. Nebudem to dělat. Zejku, mě na plánu. Běž si lovit veverky. Radši budeme v naší kolonii žít ještě o chvilku díl. Než to bychom toho otvírali. To totiž nebyl dobrý nápad. Ne, nebyl to dobrý nápad. Nechápu, proč třeba tohoto občas umírá, ale OK. O můj bože, naše zvíře může nosit věci. Ale máme dál. A ty. Dobře, tebe trénujeme, paráda. Ty. Taky ti budeme trénovat. Myslím, že opět začnu trénovat všechny ty praseta. Protože to se bude, aspoň nějaký praseta začneme trénovat. To se bude hodit. OK, Zejku, zase zabíš něco na 100 metrů samopalem? Geniální. Naprosto geniální. Jo, kot má stále malárii. A už nemá tu druhou infekci, už má jenom malárii. Mnohem lepší. Mnohem lepší. Takže naše klonie funguje docela ku podivu dobře. Až se docela divím, jak funguje dobře. Tady, ano, zatím tam nikdo nepracuje. Na to by měl pracovat Zejk, ale jak se na to kašle, to nemáme. Nemáme skoro nic, koukám na to. Dobře, v tom případě. Hold, jo, uděláme to takhle. Všichni budete chvilku mít naprosto jasnou prioritu, co budete dělat. Budete těžit, krom teda kombi, ten ne. Všichni budete těžit. Užijte si to, co jsem vám teď dal za úkol. Budete těžit všichni. Tak, všichni moje prasata kvězbou. Trénovaný jsem se rozhodl. Všechny moje prasata. Abyste všichni těžit, prosím vás, potřebujeme opravdu materiál, který jak si vy nedodáváte. Jste líní. Jste líní, až to bolí. Takže do toho, dodávejte materiál. Zejk ještě stále loví. A hlavně musí těžit. Nějak se mi to ale nechce. Jak tak na to koukám. Ale těž, prosím, to ano, těž. Výborně, můžeme dokonce obchodovat. Kleslý, obchod. Víš, co to znamená. Výborně. Prodáme všechno zlato. Potřebujeme radši něco dalšího. A prodáme všechno toto oblečení. Konečně můžeme. A získáme docela slušné peníze. Nám třeba mozek náhradní. Ne, náhradní mozek nemáte. A něco bych chtěl ještě koupit. Ne. Peníze budou stačit. Odnes prosím tě všechno to stříbro. To se nám bude hodit tady někde uložené. Paráda, paráda, paráda. A běžte třeba těžit nebo vařit. Cokoliv budete chtít. To bude dobré. Takže já jsem na menší střih, než bych úplně tušil, že jsme skončili, ale to nevadí. OK, každopádně, jedna věc, kterou jsem chtěl udělat, tak je, že jste mi poradili v komentářích, že tady ten generátor, nebo jasně, že to vím, že tenhle generátor způsobuje velké množství tepla, což také znamená, že tyhle ty rostliny nejsou schopny tady přežít. Což znamená, že musíme postavit ten cooler. Což znamená, že potřebujeme ocel, nebo železo, nebo jak to musíme říkat. Tak ty, odnes to prosím tebe. Výborně. Tak to by mělo znamenat teoreticky, že dostaneme materiál, který potřebujeme na postavení. Paráda. A můžeš to... OK, ještě tam není dostatek. Kolik to... Pane, už je 90. 90 a hodně. Ovšem každopádně, prosím tebe, dokonči to. Neodchází od toho. Geniální. Takže držet to na 20 stupních. Tady 23, 22, paráda. Teď by to tady mělo všechno krásně růst. Doufám. Asi to bude tohoto brát trošku hodně energie, ale no co, uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Ale také by někdo tohle to mohl třeba dostavit, ale k tomu zatím kam nikdo nemá. Tak to uvidíme. Takže tady dostáváme jídlo, což je naprosto v pořádku. Výborně, a tady kot má furt ještě malárii, jo, to bude asi tím. Proto nějaké strany nepracujeme, protože ten chudák ještě jak si nemůže vůbec nic dělat. Takže musíme počkat, až se vyléčí a pak se možná začne trošičku víc tady stavět a dělat různé věci. OK, tak tohle je trošku,
trošku neefektivní. Takže, zóny. Zvířata, všichni jste. Jo, všichni krom psa. Dobře, takže zvířata. Zvířata. Tak. Tady zvířata chodit nebudete. Jo. Nic takovýho. Nebudete mi tady žrát moji úrodu. Ale zase jako můžete chodit třeba tady. Tak jinak mi to je vlastně úplně jedno, kam budete chodit. Ale nebudete mi žrát ještě tento non z úrodu. Nevypěstovanou úrodu. Tak, ok. To by bylo, co jsem potřeba udělat. Tady, ty, koukám, že stále ještě máš malárii. Jo, s tím asi nic neuděláme. Výborně. Tohle to bude držet teplotu tady na 20 stupních. Tudíž, aby nebyla moc zima a aby nebylo moc teplo. Paráda. To by bylo vyřešený. Tady komba nám začíná krásně uklízet. To je v pořádku. Tohleto koukám, že stále nikdo nemá náladu dodělat. Když by asi jako někdo to měl dodělat. Myslím, že to bude Leslie, která dostane tady ten... Ok, dobře, Leslie to nebude. Budeš to... Ne, dobře, bude to Zake. Ne. Bude to rozsah? Paráda. Konečně jsme našli někoho, kdo to bude. Kdo udělá tuhletu hnusnou práci. Evidentně, protože jim se to nelíbí. Takže budeme se pokácet nějaký stromy. Jo, je to hnusný, že musí pokácet stromy, evidentně. Ale mám aspoň nějaký dřevo. Paráda. Už jsi pořádně vyspal? Ne, Zake tak pořádně nevyspal. Ale asi už nebudete mít úplně na výběr. Ok, každopádně. Leslie. Obchodovat. To je něco, co určitě potřebujeme, aby si šla obchodovat. Co můžeme prodat? No, my jsme tohle úplně nepotřebujeme, to si necháme. Ok, každopádně získáme trošku surovin. Možná by se nám hodilo získat nějaký dřevo, když jsme u toho, to je... Očividně jsou líní. A možná i nějakou ocel by se nám hodilo získat. Ok, to jsem ochotnej nakoupit. Paráda. Tedy bychom tady teoreticky neměli ztrácet žádné rostliny. Pokud se nepletu... Ok, stále tady ztrácíme rostliny, proč? Něco... Jo, chápu. Chápu. No roof. Tady bude stěna. Teda, tady bude strop. A to, co udělám, tak teoreticky tady můžeme dokonce i trošku snížit tu teplotu. Budeme to držet na 15 stupních. To tady bude držet taky na 15 stupních. Ono i v této teplotě by měly být rostliny schopný fungovat. Tak. Očekávám, že teď budete někdo se bude věnovat tomuhle. Třeba výborně. Teď si to začal krásně věnovat. Tady tohoto opravdu je potřeba dokončit, protože tady ta klimatizace potom nedělá vůbec nic, což není úplně ideální. Jo. Ok, očividně to nedokončil, doufám, že jako tu bude brzo zdravej. Nejpadá na to ještě úplně, stále mám malárie, ještě 5% imunity potřebuje. A to už nebude trvat dlouho. Tady se to stále ještě nedaří dokončit. Myslím, že dřeba by se mělo mít hodně, ale Zeik na to nějak línej. Nějak se mu nechce to dokončit. Takže stále to není úplně... Ok. To není dobrý. Ještě potřebuje 3%. Aby přežil a... No... Uvidíme, jestli přežije. Úplně tady kot má docela problémy. Uvidíme, jestli přežije nebo umře na malárii. Možná neumře na malárii, upřímně řečeno. Na týpek, který se nám docela hodil. Ok, můžeme jít obchodovat. Jsme mohli. S těma druhýma, když s těma jsem obchodil, nenám, takže uvidíme. Jo. My stále nevím, proč se tohoto děje. Něco se můžu prodat? Ne. Ok. Tohle to je pro mě furt záhadou, proč se tohle co tady děje a proč to furt umírají ty rostliny některý. Jo, nechápu to. Jako tady bylo nějaký teplo. Unroofed? No roof. To znamená, že tady je střecha. To je nějaký zvláštní tohleto. Roof. Tohle by mělo mít střechu.
Unroofed? Ne, tohle musí mít střechu. A tady prostě nechal, proč ty rostliny umírají. Je možné, že to je z tohohle, ovšem, že tady to se snažíme držet na nějaký normální teplotě, na 15 stupních. Jo, tak. Předtím. Teď by tady... Jo, my jsme toto nějak trošku špatně udělaný. Opravdu je trošku špatně udělaný tohleto nějak. Teď to je braný jako venku. A když tady dáme tohle. Unroofed. Nezastřešený? Měl bych být zastřešený. No každopádně s tím evidentně tím nemůžu nic udělat. Ok, každopádně tohle bude konec dnešního dílu. Já vám děkuji, jsem ti, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte s tím a těším se příště, takže zatím.